Čau, já jsem GFaster a vítám tě u nového videa z Tiger Ghostu. Zkusím to vzít extrémně zkráceně, protože právě vyšel nečekaně úplně nový event, tu, který tu nikdy nebyl. A byl jsem z začátku docela skeptický vůči tomu, ale jak jsem zjistil, jak ten event funguje, tak jsem zjistil, že je fakt hodně OP. A je to, řekl bych, fakt nádherný balanc jak by měl prostě event vypadat jak pro vysoké levly, tak pro nízké levly a jako v podstatě každý si v tom naš, najde to svoje, je to dalo by se říct takový nenáročný event a zkusím vám teďka ve zhrnout, jak to vlastně celé funguje, protože jako je to takové trochu složitější, než to fakt jako pochopíte a řeknete si, aha, jo, ok, takže jdeme na to. Samozřejmě pokud se chceš zaregistrovat na Tiger Ghostu, join můj Discord, odkaz je v popisku, napiš do rumky žádost o kód a dostaneš kód. Nejlepší by bylo, kdyby jsi tam něco napsal třeba ahoj, chtěl bych kód, ahoj a nějakou možná trošku takovou jako českou větu, protože hodně to teďka zkouší i jakoby boti ze zahraničí a tak dále, takže žádost o kód, udělat ten tiket a napsat tam něco třeba random česky by bylo úplně ideální a v podstatě hnedka jde takhle jakoby trošku vyfiltrovat ty nežádoucí účty. Každopádně ten event začal 9. listopadu a končí 30. listopadu, to znamená něco málo přes 20 dní, což je docela dlouhá doba. Začal bych prvně tím, že potřebujete na farmy tady tyhle ty lístky na ostrov pokladu. By the way, tenhle event je od úrovně 70, to je ještě důležité říct. A potřebujete na farmy tyhle ty lístky, které padají teda ze stříbrné pokladnice, stříbrné pokladnice plus, zlaté pokladnice, zlaté pokladnice plus, je tam truhla kelpě, platinová pokladnice, pak e, nějaké truhly z Johary e, o, a v podstatě ještě truhla prokletí a truhla prokletí plus, což, je, což jsou bedny z jiného světa, ale to asi nemáte, předpokládám. Každopádně, tady tyhle ty bedny šly teďka extrémně nahoru s cenou právě kvůli tomuhle eventu, to znamená, že pokud jste teďka low level, tak sbírejte i stříbrné zlaté pokladnice všechny, protože jako podívám se teďka schválně jenom tak ze srandy, Kolik teďka stojí tyhle ty bedny? Vím, že to šlo extrémně nahoru, protože všichni zjistili, že ten event je docela jako OP. Takže to začali hantit ty propustky. A v podstatě, když se podívám, tak schválně. Třeba stříbrná, jo? Stříbrná pokladnice. Nejlevnější 5,5 milionů. Doslova ještě před dvouma dnama to byl totální trash odpad, který jsem nechával na zemi. Tady, tež 5,5. Nejlevnější klíč. 3, 4 miliony. Klíč plus, Taky, že? Ten tu ani není? No OK, ten ani není. Tak třeba zlatá pokladnice, jo? Ta bude tež tak cca 5, 5 milionů bych řekl. No taky 5,5, 6 milionů prostě za debilní zlatou pokladnici 6 milionů. Jakože řekl bych, že se ten market trošku posral. <laughs> tak nějak jako uh, decentně, když bych to nazval. Myslím si, že by to mohlo jít teoreticky i dolů trošku, že to je jenom teďka takový ten počáteční hype, ale Hele, jako jestli jste low level a prostě někde dropnete debilní stříbrnou pokladnici, tak to máte jako 6 milionů v kapse, to je... No jako, jako, pro, ty, pro ty low levely tenhle event je minimálně na úkor toho, že by prodávali tady tyhle ty pokladnice úplně super na zbohatnutí. zbohatnutí. Každopádně, z těch beden vychází to tak cca každé třetí otevření, dostanete jeden lístek na ostrov pokladů a v podstatě uh, se přesto vlastně portnete. Jakoby. Já ještě tady vám ukážu, jak to funguje celý ten event a zkusím vám nějak vysvětlit ten princip, abyste to pochopili. Nebo víte co? Začnu úplně tím, že se tam portnu. Portnu se na ten ostrov, což by the way je docela pěkná mapa. Tohle klidně bych si dokázal představit jako nějakou tržnici nebo něco takového. A tady máte goblina. Teď na něho na kliknete, oh, kdo jsi, jasné, jasné, odklikám to všechno. A tady můžete dát boosty tomu goblinovi. Pokud uh, se cítíte, že to jako nebudete dávat, tak samozřejmě můžete dát všechny boosty, ale já osobně dávám jenom tady rychlost goblinu, to znamená, že bude mít prostě o 100% větší rychlost pohybu, dám mu ten boost za asi milion a půl, nebo kolik to stálo. Dám tady storno, jsi požehnáný dost, jdeme. A teď vlastně, vlastně, váš úkol je ten, že musíte toho goblina hlídat před mobkama, co si tu spavnují. Je to úplně easy, je to fakt primitivně to od levelu 70, ty mobky jsou strašně easy, já tu nemám ani alchu nic, samozřejmě mám hodně velký equip, ale myslím si, že nějaká 70, která má aspoň alchu, tak by to mohla úplně v pohodě dát. Já, já, já tu nemusím ani zapínat pety, nic, jako jo, to, to jsou mobky prostě na jeden, dva hity, takže tak jako primitivní. Jsou tři vlny vlastně, teď na té mapě, tady jsou tři takové, uh, takové místa, kde vlastně ten goblin dojde. A v podstatě vaším úkolem, jak říkám, je dovést ho naživu k té bedně. A úplně ideálně je, když já to farmím, tak asi dávám tady útok schopnosti, jenom to zapnu a jenom jakoby hýbu s postavičkou dopředu, že jo? No a teď vlastně je jakoby 33% šance na to, že to bude správná truhla. Pokud to nebude správná truhla, když tam dojde, on vám řekne, hm, tady ten klíč nepasuje do té bedny, portne vás to na začátek a jdete zase třeba tady nahoru jakoby k tomu portu, nebo portu, k tomu, prostě k tomu místu, kde se spavne jakoby ta truhla. Takže jakoby může to hitnout hnedka první truhlu, druhou nebo až třetí, to je jedno. Takže třikrát ho maximálně můžete dovést k té bedně, a vždycky vám jakoby na tu třetí to prostě vyjde a dostanete jakoby tu odměnu za to, že ho dovedete. Tady vidíte ty mopky, jako to je úplně easyčko, což je fajn, je to fakt nenaračný event. Jediné, co je tady jako takové na nic, tak je to, že je to jakoby repetitivní, nudné vlastně, že vy furt jenom běháte k té bedně. Jakoby je to takové, že si to zapnete ten event a do, to, do toho děláte ještě něco jiného, nebo nevím no, je to takové o ničom trošku no takže dovedu ho k truhle a uvidíme, jestli to bude už ta první. To on má teďka nějakou malou rychlost pohybu, ne? Co je, to Jo, ale takhle on, takhle on jde prostě s tím klíčem. <laughs> Vypadá to docela funny. Schválně. OK, hnedka první, Bedna. takže klíč pasuje, tady na něho kliknete, poklad nalezen, on vám napíše, tady je tvá odměna. A teď, vy vlastně jste ho jedenkrát úspěšně eskortovali k té odměně, a za pět úspěšných eskortů, za každých jakoby pět eskortů úspěšných, dostanete jakoby jeden goblinní klíč, jo? to si zapamatujte. Plus ještě za každý úspěšný eskort dostanete 100 dublonů, plus ještě za každou mobku, kterou zabijete, tak máte jeden dublon. Takže jo, já nevím, nafarmil jsem teďka třeba 120 dublonů za ten run, plus jeden úspěšný eskort. Potřebujete pět na jeden klíč. Jo? Teďka vám ukážu celý ten princip, vlastně jak to funguje a jak si sbíráte odměny tady dáte CTRL E nebo prostě vedle minimapy Ečko lov pokladů. Tady máte ty dublony, které jak říkám, že sbíráte za 100, za úspěšné dovedení, plus za každou mobku za 1 a můžete jich mít maximálně 999. Jo, tady máte ty dublony, já jsem teďka jenom ještě něco zkoušel a vy si vlastně přesně zobrazíte ty odměny. Dáte zobrazit odměny, oni jsou vlastně pořád na stejných políčkách a v první úrovni máte jenom tady těch devět jakoby odměn, jo? Potom s každou úrovní, tady, nebo s každém kole se vám odemykají další odměny, tady jo? tady tyhle vlastně jsou v... od třetího kola, tady je od... jo, tady ty modré jsou od pátého kola a potom od desátého máte i tady tyhle ty čtyři ještě odměny. A vy máte vlastně jakoby po každé jeden free klíč, jednu, jakoby jednu odměnu. Takže vám stačí čistě teoreticky tady kliknout lov pokladu, dostanete prostě merely draka, dáte tady reset, ano, zase dáte zobrazit odměny a zase lov pokladu, dostanete zase odměnu, reset, jo, a tak furt dokola. A vy potřebujete jakoby úplně nejideálnější free to play cesta, je to, že bude ten dokola dokola dávat tady tyhle jedny free odměny a resetujete to, protože vy tím samozřejmě budete jakoby si farmit odměny, tím, že budete chodit pro ty dublony, tak budete mít i ty úspěšné eskorty, takže pomaličku budete farmit i ty klíče. A ještě vám i z toho free klíče může sem tam padnout jeden ten extra jakoby klíč v těch odměnách. Už se mi to párkrát stalo, já osobně jsem teďka v druhém kole, protože tady jsou ještě odměny za ty kola. Tady už jsem si uh, už vzal vlastně, myslím, že kory jsem dostal, takže už jsem v druhé úrovni a farmím si v podstatě tady tyhle ty goblinské klíče na, každou další úroveň by potřebujete 9 odemknutých políček. To znamená, že do třetí úrovně je to všech 9 tady těch políček. Jo? Pošle vás to na další úroveň a vlastně 9, 9 zase políček s tím, že budete mít i tady ty zelené jakoby možnost odemikat. Ale je jedno, které, jo? potom jakože může to být klidně prostě, říkám, tady sedm zelených a další dvě prostě tady ty šere základní. A takhle postupujete, ale říkám, nejlepší metoda je podle mě ta, že se staknete na úplně té první úrovni, budete to furt točit jenom dokola, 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 budete farmit klíče a až budete mít fakt nějakých, teď nevím, jestli to vychází 90 klíčů asi, 90 klíčů, tak potom za těch 90 klíčů to vlastně všechno proklikáte do další odměny, vždycky uděláte jedno kolo, tady si otevřete vlastně zobrazit odměny kola, dáte tady, že přijmout jakoby odměny, vždycky vám to dá jednu z těch ukázaných odměn, jakoby je to random, jo? A posunete se jakoby na další kolo, zase si tady vezmete vlastně, myslím, že reset, zobrazit odměny, zase 9 políček, udělá se vám další jakoby kolo, jo, zase si vezmete odměny, posunete se dál. A ty odměny jsou docela pěkné, jakoby tady se dívejte, tady můžete třeba získat, já nevím, toto je 36 hodinový expak, jasné, tady je prostě kory, může, jedno, jak říkám, jedno z toho, jo, tady dokonce můžete získat i ještě extra 8 klíčů, když byste byli laky tady třeba 20 korů, nebo jeden starověký kor, jo, jedno z toho. Tady je důležité říct, že jsou tu jakoby ještě speciální odměny pro 100 prvních lidí na serveru a pak ještě pro 50 prvních a tady je odměna, že vlastně když tu získáte jakoby 100% jako tu není jakoby, že jenom jedno z toho, pokud je ještě tahle dostupná, tak ji získáte, plus ještě ty runy a v podstatě píše se, že máte o 10% větší šanci při vylepšování jako nějakého itemu co budete následně vylepšovat. Takže říkám, půjdu teďka prostě vylepšit hadidíky na plus 10, jo, a mám plus 10%, jakoby na to jedno vylepšení, což je docela fajn jako odměna, ale jak říkám, je to pro prvních 100 lidí jenom. Ještě jich tu zbývá 76, takže je ještě je tu nějaká šance, že bych to mohl hitnout. Pak teda, sedma úroveň, můžete získat lovce příšer, říkám, 50%, jo, jako musíte být laky ale e, není obchodovatelný. Což je zase dobře za mě osobně, protože to nezrujnuje ekonomiku. V podstatě celý tady ten event nemá nějaký zásadní vliv na ekonomiku serveru, protože říkám, malé levly si maximálně nahrabou nějaké jako jengy, nějaké drobné za ty berinky. Vysoké levly si tady na farmí, fakt jako ukážu vám za chvíli, kolik je schopen člověk toho nafarmit za pár třeba hodinek, ale docela, docela dobré jako věci, které, jak říkám, jsou spíš jakoby pro vývoj té postavy. Tady osmá úroveň, jo, zase nějaké kory, nebo, nebo třeba plameny. Devátá úroveň, tu je pro už jenom 35 lidí, že vlastně při dalším vylepšování nebudete potřebovat žádné up itemy. To znamená, já nevím, budu, chtěl bych vylepšovat ten nový štít na plus 9, kde ty apky jakou jsou už docela drahé a jsou fakt jako těžce sehnatelné. Tak pokud hitnu tady, tohle, tady ten boost jednorázový, tak to po mně nebude chtít žádné apky, což je docela nice. A tady je ještě pick-up pet k tomu na 30 dní, což je taky docela bomba. No a v desáté úrovni, tak dostanete vlastně jednu tady z těch odměn. A důležité je říct, že potom vlastně vy, jak hytnete uh, desátou úroveň, tak jako by další, další úroveň, ta jedenáctá, už jsou odměny jenom od desítky. Takže už budete furt dostávat jednu prostě tady z těch odměn za každé další kolo. No ale co je důležité říct? Já ještě klidně jednu zajdu, uh, zaj, zajdu ještě vlastně jednou udělat eskortu tomu goblinovi, abych nafarmil ty, ty dablony, nebo jak to je. Tady schválně, jo, jasně, dám rychlost, jak jsem říkal, rychlost pohybu, storno, si požehnám, jdeme, zapnu si třeba autolov, to je jedno. A v podstatě na té vyšší úrovni, já vám to ukážu, za chvíli asi odkryju ty odměny, se dá jako luxusně nafarmit obrany útoky boha, Bčkové začárka, bečkové zesilka, alchy tam je hodně, jsou tam i propustky, co ještě, nějaké zelené fazolky, jakože fakt nejsou to vůbec špatné věci, které se tady dají farmit. A já osobně tenhle event docela jako využiju a na farmím si, jako mám v plánu třeba aspoň tisíc bohů od každého, plus e, nějaké ty začarka, kdyby padla nějaká průmka nebo něco, uvidím to třeba na streamu, potočím potom, budu šetřit a, a říkám až na streamu, mám teďka osobně mám Tři, asi nějakých 13 fazolek z toho eventu zatím, a to jsem ho moc ne nehantil, jak kdyby. Mám tady 19 medailí draka. A mám, jo, tady mám vlastně ještě 19 propustek, zatím, jako jo, to je to v podstatě úplně jenom začátek pro mě. A pak jako jo, padají nějaké dvouhodinové zlodějky, náčelníci, jo, to jsou jako hovna, to, to neřeším. No tady, počkat, tady se nám schválně zobrazí do měny. A vy v podstatě, pokud budete mít odemčených všech těch, jako, všechny tady ty odměny, i za to desáté kolo, tak jak říkám, vy můžete farmit prostě. Dokonce mi pasnul hnedka klíč. To já jsem haluzák, já jsem haluzák, takže mám tady vlastně poklad nalezen, 24 escortů, to znamená, příští escort dostanu jako by jeden klíč ještě extra. No, teď mě to portné, počkám flinku. Ale je to jako za mě, je to huge osobně, protože ty vole, Tady prostě člověk říká, může nafarmit i uh, truhly knihy zvířete, tady tyhle ty v podstatě uh, truhly na, na karty příšer, tři b začárka, hodně korů, bohy, tady na obranu, tady tyhle ty lektvary na obranu, ty vlastně vzácné kory, jo, jakože není to vůbec zlé za mě, dám tady schválně vzít odměnu, bum, zelená fazolka, jo, dám reset, zase tady obnovit, bum, medaile draka, a takhle víceméně furt, teď kor, jeden, boom, zelená fazolka, jo. A zase dám reset a říkám prostě, já potřebu teďka nafarmit v podstatě, když to tak řeknu, 90 klíčů. A je za mě blbost jít do dalších úrovní, protože, jak říkám, od třetí úrovně se vám odemykají i tady ty polička To znamená, že vy teďka máte velkou šanci hitnout i jako by za ten jeden free klíč ještě jeden extra klíč navíc, protože vždycky, jak vy to potom resetujete, tak můžete použít ten jeden free klíč. To znamená, že tady v téhle úrovni, jakoby o hodně s nás na farmím klíče, než když bych si odemknul sedm dalších políček, protože logicky se mi jako samozřejmě šance sníží, že jo, na ten klíč, protože už mi to může sem tam dát odměnu i tady z toho políčka, samozřejmě můžu už třeba farmit i nějaké bohy, ale zase pomaleji se dostanu do těch jakoby vyšších kol uh, free to play cestou. Samozřejmě je možnost si koupit i ty klíče v IS, ale přijde mi to docela drahé a možná jako možná zbytečné, pokud, uh, pokud vyloženě třeba nejsou strašně drahé ty bedny nebo nemáte prostě lístky, tak bych to asi jako nekupoval, ale hele za mě super event jakoby. Já jsem nadšený, tady už je žebříček nějakých lidí, jo. tady už vidíte prostě, tady Frombo třeba je už se, v 17. Jakoby úrovni, a lidi to tu jako docela dost hrotí, já jsem dokonce, já jsem totiž v druhém kole, já už jsem dal to první kolo a jsem až 76. Jo? a to jsem to dal dneska třeba dopoledne, to znamená, že už po mně to mohlo jít prostě 100 lidí nebo i víc, jakoby celou, celou to, celé to první kolo, jak kdyby projít. Chtěl jsem vám ukázat, že už jsou nějaké screeny, třeba lidí, kteří to fakt jako hrotili a v podstatě, když já vám to ukážu, tady třeba týpek, jo, Týpek vlastně byl jakoby v té desáté úrovni, takže má odemčené všechny ty odměny. A čtyři hodiny jenom dělal eskortu tomu Goblinovi, takže furt jakoby to resetoval a kupoval vlastně za ten, za ten free jeden klíč, za to jedno otevření ty odměny. A za čtyři hodiny nadropil doslova 38 karet příšere, kdyby 22 truhel knihy zvířete, které jsou asi teda neobchodovatelné, ale i tak může tam padnout prostě lovec obchodovatelný. 64 časových spirál, jeden nějaký ten jakoby bombový kor, nevím, co to je, jestli to je legenda nebo mítik. Tady nějakých 22 korů, 14 korů, 57 bečkových začarek a nějakých 75 bohů prostě od každého, což ty vole, jako, jako je, to, je to docela super, no. 51 bečkových zesilek ještě k tomu, jakože za 4 hodiny, jo, to prostě... Ty vole, je, je jako, ne, musíte uznat, že ty odměny nejsou vůbec, vůbec špatné. Takže v podstatě Tohle je celý princip toho eventu, dá se to free to play, dá se to i přes jesko si to urychlit a tím pádem farmit rychleji ty super odměny, ale je to super jak pro malé levely, není to náročný event, je to akorát v uvozovkách jako nudný event, stereotypní, ale za mě super, je to nádherný balans mezi tím, jakoby, co chce ten vysoký level, protože pro nás třeba obrany boha, útoky boha jsou super, a my právě budeme zase kupovat ty bedny od těch nízkých levelů, zároveň i ten, co je třeba v nějaké, já nevím, střední úrovni té hry, nějaká 75, -ka, 90, -ka, může si chodit taky ten event a můžou si lidi farmit třeba zelené fazolky, které momentálně třeba na Tiger Ghostu jsou extrémně drahé, jedna zelená obchodovatelná fazolka mám pocit stála nějakých 40 milionů, takže jako reálně, mě teďka, jenom za ty dvě nebo tři otevření, tak mi tu jakoby v úvozovkách padlo 80 mega, což je pro nějakou 90 jako fakt super, že jo? To, sam, to, samé i nějaké kory, jo, propustky, to všechno se hodí, plus jak říkám, na té další úrovni tady se odmykají i trošku lepší věci. Tady ten expak tuším je taky zrovna na dva a půl dne, což, je jako, což je jako peší lene, mít prostě expak na dva a půl dne, to je jako, to je nice, no. Takže tenhle event za mě osobně můžu říct, že se jim to povedlo, byl jsem ze za začátku, než jsem pochopil, jak to vlastně funguje, tak jsem byl docela skeptický, říkal jsem si, že to je jako docela sračka, že to zase úplně nevychytali, ale musím uznat, že tohle se povedlo, doufám, že to bude vícekrát, nebo že bude více eventů na takovýhle styl, jinak ještě chci říct, že samozřejmě strašně moc děkuju za tu odezvu u posledního videjka ohledně free to play cesty, protože jako tam, vy jste tam dokázali za, já nevím, za hodinu dát nějakých snad 40 nebo 50 lajků, já už si to nepamatuju, a jako fakt ranec z hlednutí tam naskákal za pár dní, takže zkusím teďka do pár dní i sestříhat další díl. A když tak se vidíme na streamu, mějte se hezky, užívejte, určitě komentujte, lajkujte, aby mi to podpořilo trošku algoritmus a u dalšího videjka se mějte hezky. Čau.